Díky samo za 39, děkuji. Podíváme na nastavení, co tady má. Gameplay, control, sound, to dáme, nastavíme lasitost. HDR-ko nepotřebuju, motion blur. Motion blur na de- no, dobře, no, je to. Jo, graphic mod, co tam je? By to chtělo asi frame rate, že jo? Ať já jako můžu dát lepší. A tak necháme zatím balanced. Já zjistím, na jaký FPSka dosáhneme v tom demo, a když tak to dám na performance, ať mám stabilní frame rate, zatím to nechám takhle. Velikost titulků. Dáme asi velký, protože vím, že tady určitě nějaký homeboyové sledujou. Hlavně si nedávej dlouhý vlasy, proč? Není tam ačině, když se podíváš na prdel. To je v Nier Automatě, tady nejmi si to, ale tohle je demo, tak to, třeba to přidaj do plný... Třeba toho přidaj do plný hry. Čo já si vsadím, ale že to nebude tak hrozný, že reálně neprohraju. Každopádně, dámy a pánové, tohle to je Stellar Blade a chtěl bych upozornit, že během celého tohle dema neudělám jedinou nemístnou poznámku, neudělám jedinou sexuální referenci a neokomentuju její dámský tělo, neboť jsem muž, který je už vyzrálej a můj moje pubertální masturbační fantazie jsem nechal daleko v minulosti. Let's go. Story mod, animáci jsou slabý, normál mod, tense battles, takže nějaký country, parries a podobně. Oky. Stáni si eye tracker, než vyjde celá hra, čet ne. Jenom se zeptám. Stellar Blade je nějaké sci-fi pokračování skvělé hry Brutal Dark Blade. As of now, Airborne Squad 7 will exterminate the Alpha Nativas occupying District 3. Okay. Their objective is the capture or dispatchment of the Elder Nativas. Pods entering atmosphere. One minute until threshold is reached. Hail to the king. Ty vole, ty lodě vypadají jak nadití koule hráčů, co čekají, až ta hra vyjde v plný verzi příští měsíc. Jsem si jenom urovnat kalhoty. PS5 exkluzivka, jo. Jste za hru, je to v title plus v kategorii plus na Instagramu. Zkráceně Stellar Blade demo. Helldivers! Počkej, takže já to dělám pro demokracii. To v tu chvíli dicks out? Dicks out! Že nebude ten kostým. Jejda. No! Můžeš tady hrát za kluka? Ha, ha, ha. Dobrý den, chceme oznámit, že po vydání dema nám stouply prodeje a PS5 je nejprodávanější konzole za posledních 100 let. Ale to nejde. Já tady uhořím. Ne, počkej, moje, někdo mi pomůže. O můj bože, jich je víc, to je konec. Take my hand. Ano, to už funguje, dobrý. Z čeho jsem to vylezl? OK, chat. Chat.
Dobré, už jsem v kostýmu. Lord have mercy upon our souls. Určitě mají všechny tyhle ženský podpatky, že jo? Všechny androidky. Start this... OK, to je konec. Chat. Gaming píknul! A já taktéž. Jsem ráda, že se nebojím hrát na Twitchi pornohry. Doufám, že další to bude super a Jerry Wankel. V hře i gameplay. Oh, ona i menu, v menu se ti to prací, no jasně, že jo. Of course! To jenom trošku stlumím. Are you winning, son? Are you winning, son? Jakou gorby za 1000, ty blázne. Je tam i kategorie oblečky. Fakt, jo, če? Tak tam rozhodně nepůjdu. Má tak dlouhý vlasy. Jakou fyziku mají ty vlasy? Čet, já nevidím absolutně nic, sas. Takhle, hele, takhle to budu hrát reálně. OK, dobré, chat. Je tohle ještě povolený na Twitchi? Je povolený tohle ještě na Twitchi, reálně? Hrát prostě pod takovýmhle úhlem? Co to je za physics? What? Če ty pičo, to je jak želé ze školní družiny. Co bylo jako desert po obědě? OK, chat. Reálně, chat, já jsem viděl. S těmahle stehnama by byla schopná zlomit vás hrochovi v zoo. Co ti jebe? Teplota PS5-ky stoupá. To není jenom teplota PS5. Ty vole, abych... Moment, já u toho gameplay nebudu stát na kameře radši. Ty kozy se houpou víc, než ta planeta, tu jí bombardujou. Čau, kundibát. Nazdar, kundibátku. Jde otáčet v menu? Nevypadá to. Jo, exopáteř, jsou tady gíry a podobně, jasný. Mise, bag, skills, databank, manuál. Česko nemá na Twitchi komunitáka, ale rozhodně má několik stovek kumunistáků. Design? Já nevím, kde je ten kostým, odehrajeme intro a pak já se vám podívám, jestli tady vůbec je, ale měl by tady být, protože jsem to viděl v tom demu. Ty to frajeři vytáhnuli. Čet, ruce dolů, ale. Teda nahoru! Docela dobrá hra na zapnutí hned po shlédnutí klipu s Morgpie. Když jsme u toho, proč prostě neudělají hru, kde hraješ z jedna ku jedný Morgpie jako reklamu na její půlny fan? No na tom už pracujou, to bude distribuovat ten Mad Monk. Ty mimozemšťany asi jako nezajímá, jak hot ty robotky jsou, unlucky no. Čas na perfect Perry. Boom! Get parried casual. Jseš noobíček. Perry. Rozpůlenej. 32 XPčku. Jo, skill pointy. Čet s každým levelem jí prej naroste o 5% v pozadí. Beta skill? Proč beta? Já se necítím jako beta. OK, to bylo nice. Great, let's go. Když hitneš enemáka nebo dáš perry, beta je charged. OK. Ne, mně už nefunguje pravá ruka! Sakra! To je napojený na hráče totiž. Potions. Jo, HPčka vlevo dole, super. Zkus si zkrátit vlasy. A ještě nemám nastavení postavy, já to pak využiju. Rush. Rush je co? Jako sprint? Beta skill ready. Proč černám? Moment, co se děje? Teď mám dost životu.
Včera dávám perfect very, konstantně jsem nejlepší hráč. Retribution. Co ti je... Čem, můžeme si to přehrát znova ve slow-mo? Je tady fotomod, já si to dám znova ve slow-mo. Díky ruce dole za 40, banáne dík za 8 měsíců. Myslím si, že planeta není to jediné, co má vlastní gravitační přitažlivost v té hře. Jakoby ty stehna přitahoval moji hlavu mezi ně, teda... Tady vypadá, jak kdyby si ji koupil v Tesku za 69 v roce 2013. Cringe koment, ale v pořádku. Stačí prostě, když jsi homosexuál, my ty reálně nejseš na homofobním streamu. My tě tady nebudeme soudit. Au! Moment, že já dělám cinematic, kamerový úhly. Já se snažím to dělat tak, abyste to měli cinematic, aby to bylo jako, aby byla zachycená ta epičnost. Kdyby to točil Michael Bay. O kurva. That was close. This isn't looking good. Let's go. Ty mě podvádíš, ty zmrde. Is that? Jo. Já jsem ještě nedohrál Final Fantasy, omlouvám se. Kozy prdel, to je krása. To já mám tak rád Lamaců, buj tatán. Oni mi kill stínuli, bose. Čiže jestli ona je Eva Android, myslíš si, že jakoby její counterpart mužský bude Vašek? Že by mohli dát dynamický duo jako 2B a 9S. Bude to Adam, ano jo vlastně. Adam Jensen. Hail to the king, baby. Eve. Hail to the king, Eve. Baby. Pull yourself together. Taki. Listen to me. We haven't completed our mission. Now it's just up to us to see. To jakou má sekačku? Understand? Poté, co jsem jí uviděl, se to dostalo do elektrického vedení, zkratovalo mi to počítač. Blue balls. V celém sídlišti. PC je kaput, ale stálo to za to. Dono posílám z notebooku. Ty vole, ty první boss, který tady je, má dvě obrovský rudý koule z těch hlavních podstav. Ty devs to prostě píšou sami. Kurva. Já neumím dávat perfect perry. Jsem nubíček. Nice. Podnutí. Krásný ošlejáš, to je ono. Moje, já jsem si na healoš. Mám už jenom dva, ale... To dáme first try, nejsem sračka. Hele, dávej to perry, ženská! Jaký je tady okno? Kamo, já prostě vůbec nevím. Okej, to counter je šéfová. Kolik mám ještě? Jeden heal? Dobrý, blok. Na piču. Moment. Zachráněnej cutscénou. Kop jak blázen. Ona mě vystřelila ze svýho meče. Já si to byl furt beta enemy. Jaké jim sade? The damage to your body frame is serious.
We have to find the supply camp. Hail to the king, baby. Čet, já nevím, jakoby ženský mají už teď v současnosti, mají womanizery a my nemáme ještě furt takovýhle androidky, jakožto chlapy. Nevím, no, jakoby... Prostě současnost mě zklamala. Já to ochladím. To jak dlouhý má nohy? No až po zadek, no. Má nohy jak žebřík do nebe. O, přilítnul Sephiroth. Who the fuck is this? Jenom časovka na PlayStation, doufám. No většina her na PlayStationu už je na PC, takže Tyler to třeba za rok by mohlo být na PC, no. Čekal bych to, že to bude tak ten rok. Grafika je v pohodě na to, že ji dělali jednou rukou. Ne, asi. Ta hra vlastně by měla být z poloviny tak dobrá, protože na tom dělali jenom s půlkou končetin. GG. Kámo, zase další hra, kde Patrika Turiho, ty vole, škubne v rameni. Hnedka v intru. Já ti nevím, proč mu to furt dělají, to je v každý druhý hře, ty vole. Get out of here. Taki! Prdel pozná středověk. Kdyby to psal Kojimbo, tak v těch ceckách má uložené zásoby vody pro celou postcovidovou společnost a musel by si chodit a nakojit každýho chlapa. Vole, dámský Death Stranding, actual lore. Hail to the king. Já Patrikovi fakt nezávidím hrát tuhle hru, protože on prostě jednou rukou hraje a druhou rukou, no. Víš, že jakoby já to zvládnu jednou rukou, no, bude hrát, ale prostě Patrik, ty vole, ten fakt si to neužije plnýma douškama. Bude to muset hrát na dancepadu, no? It's quiet. Still, make sure to stay cautious. It's where the Alpha NAT by is. Nemáš ty ruce? Če, já mám celou dobu ruce tady. Já vyloženě, já jsem vyznavač nofapu a... Pro mě už prostě je to je, pro mě už to je přežitek. Já už jsem na to starý. Vojda se na té hraní téhle hry si udělá pringlínu přilepenou ze spodu na desku stolu. Vy jste takový kokotí. Jakoby, hele no, to by ale znamenalo, že by byl tak kreativní jako MorgPy, když se mění Twitch TOS. Hail to the king. Co to je za podpadky, ty vole? Že proč je tady tolik sabů a re-sabů doslova, jenom ty, abyste se necítili guilty, že tady masturbujete u tohle gameplaye bez placení? Velice sus, chat. Tato videa nejsou přístupná ve vaší zemi? Morg pije dneska si vyhrála. No já mám strange sensation, ale nepůsobí z vrchu, spíš ze spodu. Silent Street. Vojta, až budu hrát tady z hru, tak se mě furt smart hodinky budou ptát, kam kurva běžím. Doufám, že to budeš dohrávat, keď vyjde full. Jako vypadá to zatím dobře i gameplayově, no, takže... Ono samozřejmě ta prdelka se omrzí. Ne, neomrzí. Ale si zatím zůstane i jako dobrý gameplay. Vojtas, vždycky jsem si přál, aby si vyrazil dveře od mého pokoje, povalil mne na postel a zašeptal mi do ucha, tohle je má bažina. Skvělý. Ono to teče po ní. No já si musím přehodit vlasy, to jsou prostě super dlouhý kadeře. Jo, ono to teče po ní. Čerte fyzika, to není real, boys, to si kdo to animoval. Já už nemá, vidím, že Alžběta Treonová už připravuje nový článek TOP 10 nerealistických vyobrazení poprsí ve videohrách a tohle je nová první pozice. Na prdě
Unreal Engine, to vlastně asi, je to konečně věřím v Unreal Engine, kdyby to třikrát crashnulo. Ježíše, jak jinak to oslavit než fapem nad japonskými robotkami, Forsenku Mark. Už asi tušíme, kdo je tím prvním člověkem, který si nechal do hlavy namontovat čip. Patrik bude mít co dělat. Potřebuju poradit, má cenu ještě v dnešní době kupovat iPhone 11 Pro. Proč se ptáš mě? Rozmýšlím nad iPhone 11 Pro a Samsung S21. Skilly. Nechci nic drahého, jako je 15 Plus anebo S24. Momentálně mám Redmi 11 Pro. Čekaj, mně se líbí ten soundtrack, aby ho měl dát víc hlasitěji. Čekaj, já dám zpátky tohle na stovku, ale stáhnu efekty. Takže tohle bude nástupce 2B na pravidlu 34. Co je pravidlo 34? Oh no! I am coming. Je to doslova takhle se mi třesou a obleček prosím. Real? To co je za dance pop? Já to R2 sbíráš a ty to musíš sbírat manuálně, jo? Gčka? To je K-pop? Asi hej, no. A graficky to vypadá docela dobře, jakoby momentálně. Investigate. Investigate. Kam mu to sála? Settings i auto loot. OK, nice. It's a security code. A type of entry permit. Vojtas, někdo stahuje efekty, já stavuju kalhoty. Dobré, čet. Ukáž její zadek. Petře, já nevím, jaký gameplay sleduješ. Bitcoin? Oh, tady je krypto? A nebo to je Vicodin coin? Já nevím, jaký stream sleduješ, ale mně přijde, že tady u téhle hry ani nejde neukázat zadek. VPU pojde na fyziku tých ceckov a prdele lula. Tak, kód máme. Dej mi hint, já si to nepamatuju. RORXD je určitě kód, že jo? Dobré. Hail to the king. It worked. Building's collapsing. It's because of the city's unstable terrain. You'll get used to it soon. Unstable. Du si... umí plavat? Dive. No nic, če. Jakoby, ale víš co, s takhle dlouhýma nohama se určitě bude plavat skvěle. Kozy prdel, to je krása. Vytáhněte si lofasa. Vždy, když Vojta vyskočí, já stříkám si až do očí, okay, a tak si tu honíme, Peak Gamingu, my víme. Hail to the king, baby. Advanced nanoelement, nanoelement, nanoelement. Nevím, čemu to je, to zjistíme. Chat, kdo nepíše do chatu téhle z té hry, je oficiálně sas. Pomačkat lemura už nezvládnu. Okay, Forsen honič. Chat, kdo nepíše do chatu, tak vím moc dobře, co děláte. To je Tifa z Vishu. Ty vole, Tifa jakoby... Tifa je jakoby charakter lepší. Jste s Hajsetem oba stejný. Oba streamujete content, u kterého je těžké nemít ruce pod stolem. Vždyť Hajset streamuje líbajícího se Brunslíka. Sleduju to ve 360p, takže oni skutečně udělali hru, kde hraješ za Ester Ládovou. Ty kokot. Chat, what the fuck? Chat, what the fuck? Bro, běž znova po dvoru, byla jí vidět půli... OK, chat, můžete přestat používat tohle slovo. Chat, já nevím, co reálně vidíte, to je doslova ten kostým. Chat, to je doslova ten kostým. To je doslova kostým. Chat, je to androidka. Chat, je to androidka, proč by měla realisticky udělat... Chat, je to doslova androidka. Nemá žádný tělesný otvory. Dobrý soundtrack. There's a legion camp in a place like this. Ani na nabíječku. Čet, a proč by se nabíjela rozkrokem, če vy reálně neuvažujete? Pacient 27 let byloch, neobřezaný žid, jméno Vojtěch Fischer, přijal na pohotovost s napuchlým penisem. Příčinou pacienta je nový videoherní release Stellar Blade. 13. Předepište mu fapisin. Formene, jste černej. A Wills ne? Přines mi kalotky kadiový.
No. To je to jako reálně, to je co za realistická epizoda Hause. Tom v chatu si právě znil vietnamské jméno na honím si ho. Ok, čet. Kempy, tady je progres a podobně, taky tady můžeš aktivovat bitcoiny. Tady si můžeš sednout na židli a tím si dobnovíš HPčka a tohle to všechno. Ok. V kempu můžeš kupovat a... Ne. Čet, určitě tam nebudou kostýmy. Nebudou tam kostýmy, kež bych byl ta židle. Tak ve Final Fantasy 7, no. Tak tomu udělal ten čtvrťák. I kdyby rozjela jukebox. Skill settings, sweet. 400 pointů. Skill settings, můžeš se naučit nový skill. To si píš, že můžu. R2, to můžeš změnit na survival 3. Vyber si perfect dodge. Kompletně se vyhni enemácky útok. Po perfect dodge zmáčni trouhelník, aby si udělal další útok. OK. Takže v perfektní chvíli udělám jsem rudej a můžu ještě následovat tím, že dám trouhelník a udělám extra damage. Dobře, to by šlo. Perfect parry už umím, perfect dodge teda mám teďko ještě k tomu. Sweet. Sweet! Co je v shopu? Půzní granát. Potion. Shock granát. Nemám na nic, to chce goldy. To nejsou ty coiny, ono to chce goldy. Já jsem uživatel Applet. Takže psát můžu jen když vezmu telefon a to je namáhavé. Nedávej mě do stejné skupiny jako ty honiče, protože nepíšu do chatu. We are not the same. To v čem přijel, bro? Takhle přijel naposledy můj Volt Courier. Jako developeři jsou hodně soucitní, že tato hra nevyšla v listopadu. It's nothing. Bro přijel tuk-tukem. From here on, you have to stay alert, Eve. Chci bejt ten robot, já chci bejt ta židle. Posezení. Čet, proč prostě nohy tvoří asi 70% jeho těla na vejšku? On je tady ona poslouchá gramofon! Čet, co ti jebe? Holy. Viděl jsi, jak vypadá, když jí sundáš ten outfit? Já nevím, kde se to dělá. Exterior, Planet Diving Suite. Moment, proč je tady unequip? Chat, s tím nebudeme hrát. Ne. Jde to v demo, nebudu si odmítám s tím hrát, ty pak nemáš armor. Statisticky se to nevyplatí, statama jste pak super slabý. OK, mě jde o gameplayovou mechaniku. Jsem perfect dodge, už to funguje. Oh, trainer, nazdar! Zdravím šéfe, díky za autogram a přeji zábavný večer či noc. Nice. Jo, takhle rovnou naváčeš na ten úder, tak to je cool. Co to, proč explodoval, bro? Rozříznutej. Cricket Slasher. Takový chům. O, haleme se něco, je v káře. No jistě. Součástky, ano, to beru. Děkuju ti moc, Altrainer, za 1000 korun, ty blázne, děkuju. Hele, rád jsem tě dneska viděl. Jakmile jsi mi říkal jméno, hnedka jsem věděl. Ta stará nebude tak dlouhá, to bude taková soulovka, takže to. Děkuju ti každopádně, děkuju ti. Pojď.
Moment, chat. Golden shower. Jo. Jo. Děkuju ti, Altrejne, za těch 1000, děkuju ti moc. Mám rád, když si holka sedne na můj face a já jí dám jazyček do dírky a... Okej, okay, čet, dobré, zase jako už se neovládáte, už jste... Čet, vyloženě sperma už tvoří 98% vašeho mozku, už jste v píči. Čet, nebudeme, čet, nebudeme tam dávat ten kostým, kde je nahá, okej? Okay? Čet, odmít, ne, sorry. Čet, čet, já se vás snažím uchránit před váma samotnýma. Vy byste nedělali nic jiného, než že byste si to všichni našli, na netu stáhnuli a masturbovali byste u toho na, reálně celý víkend. Čili já tady nebudu bejtit do nory, na peníze, protože nemáte doslova tolik peněz, jako bejte. Čili to je, kdybyste už platili, za OnlyFans. Jo, ty si můžeš měnit poušny. Tohle to kontinuálně, tohle to instantně a tohle to je klasický. Okay. Wikipedia 2035. Dne 29. března 2024 vznikla nová ultrapravicová strana s názvem Neofapisté. Strana vznikla po vydání dema dnes zakázaného titulu. Jejich vlajka je čistě bílá, avšak tato barva. No jistě. No zatím si ho nenašel, tak ani nemůžeš. Můžu, já už mám v inventáři. Co tady? Ona není nahá, Vojtas, to je její speciální undersuit, který pomáhá v koloběhu tekutin, aby podávala co nejlepší výkon, stejně jako můj penis při této hře. Super, če. Fakt super. Růže jsou rudé, kunda týhle borky taky, když jí tam strkám dva uzrálé květáky. Co? Karel Jaromír Kumben, kdo to kurva je? Chat, možná by mi mohla ujet v menu ruka a mohl bych nastavit ten alternativní undersuit. Kdyby jako tady přišla jedna rychlá Alize, tak mi možná ujede jako ruka. Jestli spadneš, je to konec. No, tak prostě stačí nespadnout, ne? Prostě stačí nespadnulo. Oh shit. Počkej, in the air strike, jo. BAM! Absolutně zesměšně nubíček. Balance, animáci my stance balance, jo, takže jako Sekiro. Můžeš je noknout perfect parry, pak jsou grogy a tím jim dáš retribution massive damage. OK. Já to zkusím dát. Jedna, ještě znova, pojď. Moc brzo, ještě, pojď. Retribution. Oh! Na kotole nad jezerem seděl honič se svým pérem. Pro tebe ty zlobo, ty hoňme radši kokoty. Čet Karel Jaromír Kumden tady chytnul fakticky básnický střevo. Moc hezký. Vojtas, budeš tě, aby se takhle převlíkla tvoje nynější přítelkyně, jako jistý milionář chtěl, aby se jeho přítelkyně převlíkla jako Mercy z Overwatche. Ne. Ne. Otázka je, na jakou tekutinu ona běží. Něco tam být musí a nejefektivnější by bylo něco, co se dá snadno získat. Jsem snad nějaký chat, jsem snad nějaký průhledný kůmr. Snadno získatelná. Skenuj hidden enemy. Ty zmrde. Kurva, už nám HPčka. The squid! Nice, pojď. Bajtu. Seš píči, Hydro. Při té hry jí cecou ryskáčou úplně stejně jako můj šulínek ve slipech. Okay, čel. Gorby hodil 1000 korun českých. Sakra, čet. To asi budu muset svlíknout tadyhle ten zelený suit. Ach jo, ach jo. Chat, ale mě to ujelo samo, okej? Okay? Chat, když se někdo bude ptát, tak já to nemůžu, reálně se to prostě stalo úplně samo. Ona bude moc mít i braille. Já nemám ještě jakým tady žádný gear, žádnou páteř, nic.
Dobře, tak jo. Planet Diving Suit. Unequip! Paráda, chat. Desk, chat. Ok, chat. Chat, ok, chat. Chat. A získá hot postava a bojuje proti tomu, co mají chapadla. Chat. I have zen, enou hentai to no weir fist is going. Chat, já fakt nechápu, co dělali s tou jiggle physical. Upřímně to nechápu. Jsem tak moc b... Gaming je back? Gaming je back. Jak lvové bijem o píče, jak lvové v cecky, jak chat, gaming je oficiálně back. Nevysun, však jsme s DPRem zpětí. Gaming je oficiálně back. On the menu. Miluju developery téhle hry. Kamo, co to je za prdel? Co to je za prdel? Chat, reálně prostě jakoby... Já fakt už nevím, no. Já už to ztrácím, to jste v píči. Já mám depresi po dohrání, já do podohrání z té hry budu mít depresi. Gear, výborně. Gear sockets, můžeme upgradenout. Gear sockets v equipmentu, options button, omnibolty. Aby si měl více slotů, ok. GOTY 2024, absolutně GOTY. Já si myslím, že tohle je první 4A videohra, protože udělali prostě 4A ženské pozadí. Tak, co ten gear? Combo Attack Enhancer. Jo, ona má ty čipy tady vzadu v hlavě. Combo Attack level 2, nebo větší, plus 14% damage. Sweet. Give me that shit. Děkuji ti, síla, sláva, dík za 4 měsíce, děkuji ti. UT, dík za 25, Paper, dík za 10 měsíců, děkuji ti. Děkuji, chat, za vaše resuby, za vaše dona. Hrajeme nový demo, chystaný videohry Stellar Blade, je to takovej mix Nier Automaty, dle té hlavní hrdinky, a Souls hry, Sekira, trošku jako je to taková Souls mechaniky, a... Developeři se prostě rozhodli, že udělají nejvíc coomer bait postavu v historii gamingu, a vychází jim to! Do zelená zbavený schodila. S lintajícími čumily se náhle brodila. Lepší ještě bych jí zkrátil vlasy. A nemůže se jí zkrátit vlasy, ale jde to no, ona by pak měla mít účesy. Ale takhle nemám armor, chat, já dostanu bídu určitě. Nastavení to jde. Au! Já dobře, jsem dělal ten perfect parry. Nastavení gameplaye. Zdravím, Vojto a Šat. Jo, Ponytail, je to tady. Dobré duše, které by mi vyplnili dotazník. Je tady Ponytail. Short Ponytail. Holka modrooká, nesedávej u kokota. O, kamo, oni vyloženě dali nastavení do té hry, aby si měl ničím nekrytej výhled na tu prdel! Vojta si nemůžu teďko vyplňovat, se dejte na druhý monitor, če? Kdo kurva psal do chatu, z boku vypadá lehce těhotná, čet, vy máte tak neuvěřitelně zkreslenou představu o tom, jak vypadá ženský tělo, že mě vás skoro až líto. Vojta, nejsi smutný, že ses nenarodil o pár desítek let později, aby si měl takovou prcinku jako mladý, já jo, takhle to budeme mít až jako staří kokoti. Tak to je dobrý, ne? Čet v 70, prostě až budu rentier, tak ty vole, přijde Ana de Armas, která bude mít takovýhle tělo a přijde ke mně jako, jako ke Goslingovi z Blade Runnera. Grafika dobrá a holky budou mít Androida Michala. Uvidíme, jak na tom bude příběh. Police of P to vypadá na další dobrou korejskou hru. Čet, já se ani trochu nemůžu soustředit na gameplay. Čet, musíme vrátit zpátky ten kostým. Já se vyloženě nemůžu soustředit na gameplay. Je ono delíst tady ještě, vejš? Já jsem našel nějakou tajnou cestu, Imho. Bitcoin krát 2. To jsem sem lezl jenom pro 2 bitcoiny, tak to je mega cringe. Je tady damage spádu, když já jsem skákal a dával jsem ten, že jo, dával jsem damage. Takže by to mělo být v pohodě. Aha, je tady fall damage.
Hail to the king, baby. Let's go, Springles. Chad nikdo nesmí říct Pavlovi, že tahle hra existuje a že už jde hrát demo. Chad, nikdo to neříkejte Pavlovi. Reálně myslete na Míšu, myslete na jeho diváky. On to ztratí. Chad, on to reálně ztratí. Scan míst, který můžeš lootnout nebo rozbít. Výbušnej barel. Počkej. Tamhle je bedna. Tamhle je česta pro mě. Gimme. Jo, ona sem vyleze. Pěkná práce. Dle loru jí není 5000 let, takže Pavla to nezajímá. Ha! Já díky za to, že tvoříš neustále nový content a mám u čeho usínat. Rainer, ty jsi blázen, já ti děkuji moc. Čet, já jenom jakoby prozkoumávám fyzický, teda technologický limitace toho dema. Já mám rád dobrou kameru, ok? Já mám rád Rogera Deakinse, Blade Runnera a tohle to všechno mě prostě reálně, jakoby to... Pavel už to ví, proč si myslíš, že má dneska day off, či myslí, že to hraju spolu s Míšou a komentuju to spolu. Čet, já prostě jenom mě zajímá, jak ta hra běží, to je celý. Jsem doslova Digital Foundry, ano, přesně tak. Jsem Digital Foundry, když teďko vyšla tahle videohra. Už chápu, proč má IZ 5K, Brunca tam líbá s transgendrem. Tak to je ta jasná věc, to víš, spíše fascinující, že na to zvládná vydržet, reagovat už asi 3 hodiny v kuse. Ačkoliv já bych zvládnul tohle bejt 3 hodiny v kuse, ale tak zase, hele, každý má svoje priority, že jo? A hlavně, co by IZovi zbývalo, jít na gameplay? Jako teď je to docela lákavá varianta, upřímně. To už bylo včera. No jasný, já jsem to viděl už v noci. Já jsem průkopník. Jsem první, jsem pionýr. Tamhle schovaný je nemák, ne? 3 hodiny, já nedám ani 5 minut. Tamhle enemy a tamhle je fusion cell, jak to mám otevřít? Omg, co to je za fanart worthy ass? Choose Charko. Nic. Charko, já si myslím, že tady není vůbec důvod cokoliv kreslit. Ale ta herní postava. Není. Já si myslím, že to nebude žádnej tvůj request na další měsíc, až to vyjde. Tohle nikdo nebude chtít od tebe nakreslit. A už vůbec ne ve Fury verzi. Čeru si můžu oblíct. Zapni funkci DLSS. DLSS? Tony Salieri, vítám vás. Čeru si můžu oblíct, já se nemůžu soustředit na gameplay. Če, ten zelený konstýk je, teda ten zelený kostým je dobrý, ne? Investigate. Jsem to našel. Když jsi ještě byl v ústí, tak si taky měl takovou legal physics. Oh, okay, Agrčin. Oh, it's the previous generation of the Infinity Cell. Be sure to keep that. It's very valuable. Půjdem, ubež mi odemčenej boss fight, kde jsou další 4 oblečky. Super. Dá se použít na aktivaci Fusion Drive. Co je Fusion Drive? Děkuju Dorus za 40, děkuju Ajuso, dík za gifty, Caba, XDDD, dík za 40, děkuju Matez, dík za další 1000, ty absolutní blázne. Moment. Plná hra vychází na konci dubna, jestli to pamatuju správně. Doufám, že nedostaneš ban, to je in-game content, takže nemůžeš. To není mod tady ten kostým, to je oficiálně součástí hry, která je povolená na Twitchi, takže totálně Gucci. Bar 99. Kde je bar 69? What the fuck? A dostávám strašný rány, ty vole, s tím kostýmem. Co ti jebe? Dobrý counter každopádně. Už mám healy, už jsem v píči. Ačka, já mám ještě... Highly concentrated potion.
Perfect block. Zim to je v pohodě, ani to není nějak extra těžký. Mám jeden skill point, mohl bychom si hodit nějaký pěkný ten, nějakou novou srandu a dojít zpátky. Tady z toho padají ty Gčka, oni se mi sčítají vpravo nahoře, já jsem si toho akorát předtím nevšiml, protože tam mám webku. Dobré chat, vracím ten kostým, OK? Vy se nedokážete ovládat. Planet Diving Suit. Čeho, musíme brát seriózně tuhle tu videohru. Vlož heslo, kurva. Já nemám hint k tomu heslu. Bude tady u frajera, hnedka. Aha, memory stick je v píči. Já nechal mi tady někde nějakou, já nevím, nějaký návod. Třeba krví nacákaný na stěně. Podívám se. Já zkusím najít někde nějaký kód, Josh. Ty jsi toho neudržel, protože jsi to musel dát zpátky. Če, prosím vás, že se neudržíte v moment, kdy Brunsa dělá pičoviny, jako ty vole. To je actual, to je šoker prostě. Reálně, mě to stále šokuje, jsem překvapený. Go... Moment. Já nemůžu tu rima. Budu muset obejít. Já jdu back, já to ještě obejdu. Sorry Vojta, ale ty si u Brunce přišel o to hlavní, oni si doslova budou porovnávat svoje PP. To je banger chat, já jsem jako strašně rád, že tohle je definitivně, ale ne, v pohodě. Já jsem rád, že to odfiltruje lidi, kteří jsou schopní 3 hodiny sledovat tohle a já budu moc hrát videohry bez zbytečného otravování. Teda takhle si to jako maluju. Většinou tak nevíde, ale maluju si to tak. Kdo mi sebere i tuhle naději, je Čura Medan. Já nevím, kde je ten kód a půjdu dál a uvidíme, jestli tam někde odevře. Barel, aby vybouchnul. Ano, to jsem udělal, ale já jsem stál v tom barelu. Dobrý, teď to fungovalo líp. Če, nikoho to kurva nezajímá, už to řešíte reálně 3 hodiny v kuse. Seriózně, je to tak neuvěřitelně nudný. Jako, opravdu, je to, jako já to chápu, že... Vy vydržíte jako reálně u jednoho, ty vole, jedný pusy vydržíte díl, než u zasranýho Oppenheimera. Já to jako chápu, vaše pubertální fantazie a fascinace bizárem, ale já už to mám, jako už mě to ani jako nebaví, už tam není nic novýho, chápeš? Takže teda udělám nějakou novou píčovinu, já se tomu rád, ty vole, zasněju, mrknu se na klip, ale už je to reálně spíš jenom nudný. Vojta Stolka říkala, že ten diving oblek je moc upnutý, či já si myslím, že tady neexistuje jediný oblek, který by nebyl upnutý. Jo, takhle. Když jdeš loutnou, tak to nejde dát pery. Dobrý kombo. Čus, puny, dík za 2 kill, ča. Já jsem v píči, GG. Jak dlouhý je to demo? Nevím, ještě jsem ho nedohrál. Jsem neměl healy. Už. Vojtás, ty to říkáš jenom proto, že tě mrzí, že ten francouzák nebyl s tebou. Kurva, jsem tak průhlednej. Puny, díky za ty 2 killečka, rád jsem tě viděl. Jo, skipátka v scény, který už jsi viděl. Jep. Celá hra bude Naked Run. Včera, až vyjde celá hra, tak bude Naked Run úplně skrze celou hru, jenom za 50k, sorry. To bude těžký jako prase, ty vole, ten oblek má strašně nízký staty, tam pak budeš určitě mít nějaký lepší. Ne, asi, jakoby vlastně ty máš horší hitbox, ty máš větší, ty širší hitbox. Píči, já to nedožnu.
Ale tady už mi přijde, že jdou FPSka o něco dolů. To co jsem nabil? Jestli si dal za všechny hry 50 euro, tak máš ty hry, za hry si dal okolo 25 000 euro. Děkuju Zory, že jsi mi udělal matematiku ohledně mého podnikání. Já si myslím, že ty čísla nemáš úplně dobře, ale já to nepočítám. Aspoň ne takhle. He did the math! Já jsem se healoval! Já, jestli to je výbuch, to nejde to. To musím odskočit, jak jsem v píči v tomhle městě. To je ono. Ty, kamo, ale tak jakoby. Aha, já už nemám tohle. Ups. Ups! Jsem v píči, GG. Close! Extrémně close, jedno HP kláč. Na dveřma v čestě bylo 99, oproti dveřím byly nějaké další čísla. Na Twitteru píšou, že nasazený oblek znamená minus 30 FPS. Aha, dokdy bude dneska stream? Dneska nemám daný konec, akorát já zítra jdu do Prahy, ale jedu až... třeba vstávat někde v kolik? V půl dvanáctý, takže docela pohodička bych řekl dnes. Podle mě usnete dřív jak já dnes, úplně na pohodku. I když jsou jako prázdniny a máte volně se. Ok, dobrý, musím jít back. Musím jít back! Kdybys za to dostal band, tak na it to bude v té lepší kvalitě. Takže bychom z toho vyšli lépe. Jako je pravda, že když mě zabanujete, tak tuhle tu hru budu streamovat ve 4K na YouTube. To znamená, že vy uvidíte nejlepší kvalitu možnou. Když bude mít Míka cosplay, až bude hrát tuhle hru, no v to doufám. Chat, pamatujte, že při Gambě můžete vyhrát 2000% peněz, ale ztratit můžete jen 100% agrbetáno. To je pravda, u té jisté točky, to je actually pravda. Day office zítra nebo celý víkend? Zítra. Zítra v neděli už jsem tady. V pondělí taky. Easter Monday! To jak daleko je do prdele ten bonfire, nebo je lepší prostě nechat sejmout? Je tady mapa? Tady je ten scan, ale já tady nevidím, že by tady byla mapa. Tady jdu jako na Souls, že tady žádný mapy nebudou. Vojta zrovna u tadyhle z toho hraju Final Fantasy Rebirth, tu scénu na pláži. Tak ty jsi v absolutním goon módu, ty blázne. Zmátíš někoho v pondělí? Sebe. Sebe mrzkačství. Vlevo byl Crate, ale on je za tou stěnou, jak němu dám ten kód? Počkej, počkej. Jo, L3 je routej. Smrdí mi kulky. Je tady nastavení obtížnosti, je tady story mod a normál. V plný hře podle mě ještě bude hard asi. Hello. Jo! Dekády past, different disco, we can do this anymore. I can't te- oh! Chat, to bude na tu čestu, mám ho. Mám kód. Kam až se dá vylíst? Čau, já zprosím tu couru oblíkl. Jak to mluvíš o mojí nový holce, ty zmrde? Moc! Já se nevyskáču. Na čestu ale byly jenom 4 čísla. To je true. A to bylo něco hlavní ulice Pharmacy. Když se podívám ještě do té jisté uličky, co tady je dobrýho. Potom co sejmu tady z těch pár kokotů, když už jsem dohýlovaný, aspoň z části. Ještě někdo? Pane, to bude vyřešit z něčeho, co si myslím. Dost možná, no. Počkej, tady ještě je frajer, co možná bude mít kód. Nothing here!
Human. Robot. Human. Robot. Do prdele, já ho probudil, já jsem absolutní kokot. Ne, žádnej grape útok, sorry bro. Krásnej dodge. Ty vole, teď jsem ho vyřešil mnohem líp. Bro byl probuzen. Probuzen jako Brunslova sexualita. Kurva, teď to dělám sám. Co to vzala? Number of beta cores required for max beta energy. Jo, takhle, takže jsou jádra, který mi dají permanentní upgrade. To je actually zábavný, nebo je to FAP simulátor? Počkej, a to nemůže být obojí? Máš plánu dohrát Cry of Fear, nebo to budeš jenom zkoušet? Já jsem to včera už hrál, včera jsme hráli asi 4 hodiny. Takže dneska budu pokračovat, až projdu tady to demo. Tak jdu na Cry of Fear pokračovat, tudíž jakoby mám intention to dohrát, ale... Hele, mě to baví, záleží to ale vždycky na vás, protože odhadnou to. Proč má IZ víc diváků, když tady máš super hru se ženskou postavou? Protože víc lidí na české scéně znamy, zajímá parasociální vztah s bezdomovcem kretenským v insolvenci, který dělá totálně retardovaný rozhodnutí a lidi milujou lidi na internetu, který dělají retardovaný rozhodnutí. To je celý. Doufám, že jsem ti to rád osvětlil. Doufám, že jsem ti to, osvětlil a nyní už víš, jak funguje internet. No ale mě se reč, ten bonfire je tak neuvěřitelně. Brunsík není kretén ani v insolvenci. Co? Jako lie detektor, bro. Tím Brunsíkem fakt pohrdáš? Já nepohrdám Brunslou, ten je prostě jenom hloupej. Já pohrdám prostě, já reálně pohrdám lidma, který wastejí čas na to, aby sledovali něco, co je absolutně jako jasný a reálně z toho akorát bude furt opakovat dokola do té doby, dokud se najde nějaký další kokot, ale zase hele. Já chápu, proč je to zábavný, jenom mě to jako nebaví, protože já už ty vole jsem na tohle to starý v tom ohledu, že já už tam vidím ten pattern, že pokaždý ty lidi jsou totální dementi a ty lidi jsou ty vole. Takže, ale ne, tenhle ten byl jinačí a on dělá něco, co už dělalo asi 1000 bizarfluencerů před ním, ale on, u tohle jsem si myslel, že byl jinačí. Ale tak jako hele, když tam je prostě průměrný věk 14 let, tak ty vole, co jako s tím chceš, jo? Prostě ještě, to ještě přijde. Nebo taky ne. Je to sranda, tam další skandál. Počkej, můžu jít pod vodu. Víš co, mě to nevadí, ale mě to nevadí, akorát ty vole stejný idioti jsou lidi, kteří se ptají protože tady tolik diváků a tady je tolik diváků. Jakoby když si to nedáš sám jedna dohromady, tak já ti nevím, co ti jako mám říct. Dokud s tím lidi tady neotravuju, jak jsem s tím v pohodě. Jako mnohem lepší než kdyby na českém Twitchi byla nuda, respektive když by tady prostě bylo mrtvo. Protože reálně, kdybych to já dneska nezapnul a Hajze taky ne, tak v pátek na svátek, na pohodičku, na volno, je tady večer v píku na českém kanále, je tady 900 diváků. Jako sorry, ale ty píčo to radši ty vole beru, ať tady ty lidi jsou a už si vyberou, co chtějí sledovat. Protože minulý rok, přesně v březnu, když jsme hráli ten Doom Eternal a tohle z toho, tak to bylo jako fakt na hovno, vypadalo to, že prostě bude jako strašná nuda, nebude vůbec co sledovat. Takže to... Takhle tady aspoň něco máš. To jsou ještě Gčka. Dávaj, musím lootovat ale každý Gčko, když reálně je tohle z toho akorát to. Na střeše je loot, já se nemůžu dostat, ta kamera je tady pěkně na píču. Otázka je, jestli není lepší mrtvo než hromada dementů. Ale já si nemyslím, že tam jsou lidi ty automaticky dementi, to že má jako to, že je baví něco jinačího, to už je druhá věc. Jak potřeba bednu, která tam připlave. Protože tohle nevyskočím. Ale tohle, nejde tam dole, to posunou. Co je ta jednička vlevo dole, to je heal, já už nemám klasický heal. No to ale nejde vylíst, ne? Ne.
Ne, bohužel. Já nevím, kudy mám odsuť. Neviděl jsem problém tří těles ještě. Já jsem nečetl tu knížku. Žebřík jsem ještě neviděl, musím na ně vylíst. Pak musím udělat důkladnej. Musím udělat důkladnej průzkum. Tady dnešní dobou docela bizár byla stále bude se podívat na výměnu manželek. Jo to jo. Mně vždycky přišlo jenom komický, že vlastně na Twitch utekli náctiletý, který nechtěli dopadnout jako jejich rodiče. Že vždycky, když jsem já byl děcko nebo náctiletej, tak vlastně si byl vždycky jako proti rodičům a smál se s boomerům, že se dívají na ulici, že se dívají na výměnu, na vyvolený a říkal si, takhle nikdy nedopadnu. A pak si pustíš Hajzeta, jak se dívá na ty stejný dementy, akorát to nedávají do televize, ale na socky preušel. Že vlastně jsi chycený v té úplně stejné smyčce a zjistíš, že to není problém rodičů, že to je prostě jenom problém toho, že to jestli to na tebe apeluje nebo ne. To mě vždycky jako, ale to není teď, to bylo, když kamo jedna doba se na Twitchi konstantně streamovala výměna, když to řešil to Kov, řešili se ty seriály, všichni to streamovali. Všichni restreamovali prostě farmu, restreamovali výměnu a tohle z toho a já říkám, děláš si ze mě píču. Vy jste jako mladí lidi, utekli od svých boomerských rodičů na Twitch, abyste sledovali to, co oni sledujou v televizi, chápeš mě? Moje oblíbená televize Viktorka. To prostě bylo takových seriálů. Počkej moment, až těla, aha, 2O. Přesně H2O tam bylo taky. To trefím, ne? Pohoda. Počkej. Já to musím nějak přeskákat konečně. Teď to dám na ten žebřík jak nic. Easy. Čo je velice důležitá animace. Velice důležitá animace, stejně jak v Nieru. Jako udělal bych to ještě aj s alternativním kostýmem, ale už nemám fakt heal, už si potřebuji někde sednout. Výborně, jako na zavolenou. To co je za hudbu? Tak, tady počiluju. Hodím si zpátky svoje hýloše. Ok, co je v shopu dobrý, jo, tentokrát, je něco novýho. From those goldu, abych koupil granát. Refunduje všechny skill pointy, ok. Instantně doplní HP. A to nechci kupovat za 400, to je pěkně drahý, když mám doplnitelný flashule z bonfireu. Ale nechci ty skill pointy. Jo. Grinder dík za 44, potroleno dík za 40, Máro dík za 8. Dneska máme docela dost klíčů na Road 96, což je skvělá indie, hrali jsme ji tady 2 léta zpátky. Jmenuji se jen druhý oblek, už byl, či už nebude znovu, abyste se zbláznili. Shieldbreaker. CSko nevím, jestli ještě budeme hrát, to možný. Recharge víc beta energie. Když útočí, když trefíš úder, co je tady? Ráš. To je demo jenom, jo. Plná hra vychází na konci dubna. Perfektní pery zvyšuje. Množství beta energie. Dvě vlny fatal energie. To nevypadá špatně. Co je ten shield breaker? OK. To jste za 2 body. Přidám dole to, že čím víc do ní budu řezat, tím víc mi to doplní energii na special úder. Mám všechno doplněný. Chce mi načít desku. Nebojím, kdy bude další co-op stream. Melichar to řekl nejlíp o tom, kdy bude další co-op stream, vždycky rozhoduje nejpopulárnější streamer. Vždycky to tak bylo, vždycky to tak bude.
Tak, konečně. Comfy soundtrack na sledování žebříkového gameplaye. Čemu já musím tady, já tady mám jeden za... Já dělám Digital Foundry, já dělám test. Já doslova dělám test. Čistě jakoby z grafických důvodů a gameplayových. Já to dělám jenom pro toto, No dobře, řekl si Pavlovi, že může o něčem rozhodovat. Já to dělám jenom pro to. Abych zkontroloval, jestli nepadá FPSka. Try putting the fusion cell you have here. Odevírej. And op, jo, to je zkratka teďko. Abych mohl zpátky na ten bar 99. Ale tam nebude fungovat ten kód, protože ten byl delší, ale třeba tady něco bude, nebo tohle bude možná ta pharmacy. Co je tohle za nemáka? To co má za obří ruku? Bro, ty vole, je připravený na moji postavu! Ty vole, to jsem já po jednom demu týhle videohry. Kurva! Má tenisovej loket, no. Když dokončí... Krása. Takový kombíčko a frajer, ty vole, to má v píči, prostě mě counteruje. Ale no tak, co to je z hitboxy? Bro, já už to jebu. Už mě nebavíš, sorry. Barnacle! Takže to jest. Což? René, ty jsi mágor. René, ty jsi čistý blázen. Jen za okrouhlým. Čistý mágor. Obtížnost jde nastavit. Tady story mod a normál mod. Já to hraju na ten normál. To si to jde vzít? Malý X-ko. Ještě je tady nejtěžší obtížnost a to je, že to hraješ i bez armoru. Barker Drugs, to by měl být ono, ne? To bylo Pharmacy. Kurva. GG, takhle se vypínají nemáci. A nový skill point. Let's go. A na tohle to bych měl... Ty mrdko! Ty mamrde! Tak se ke mně doneslo. Fuck off. Tenhle bude mít kód tam, do toho shopu. Network has been destroyed. Dej dát normální oblečení, nebo jenom na týhle v polonahý verzi? Ej, tohle je normální oblečení, tohle je její diving suit. A pak by měly být ještě odemknutý další outfity, no. Na konci dema, prej. Já ale mám hint, že je to B0. A... K, nula, R, Booker. To je Bioshock reference, že dostaneme novou Bioshock hru určitě po všech těch letech. Protože vyjde Judas. Ještě je Deluxe Edition, co přidává extra outfity. Chat, až tato hra vyjde, já přísahám. Chat, že si claimnu tu nejdražší edici, aby jsme mohli mít všechny kostýmy. Všechny kostýmy na tuto ženskou. Kolik bude Cry of Fear, jakmile dokončím demo. Plná verze hry je na konci dubna. Bude tam i obleček z školačky. Ano, daddy! Nechceme kostým, ty nechceš, bro. A co jako? Budu já v kostýmu školačky, tyhle já ne. Ale nějaká streamerka by mohla, až to dropne.
Jako něco lootu, ale nic z toho není nějak něco, co by to... Jak dlouhá je demo? Dlouhý je to toho demo, to za prvý a za druhý, nevím. Hraju ho poprvý, asi nespoileruju, jak dlouhý ty věci jsou. A vstavím si, že to najdeš na YouTube, když zadáš Stellar Blade demo full, tak najdeš přibližný čas. Prý v té deluxe edici bude Tail Plug a kočičí packy. Sweet! Shield, a. Damage reduction effect. Některé animace mají taky shield. Znič ten shield, distrapně jejich útoky, ano. Ne. Ani píču. Já mám dva ty údery, já vždycky zapomínám, že mám dva ty údery, co jdou na charge. Normální hrací doba je 40 minut, ok bro. Ale já jsem obdivoval scenérie, sorry. Navíc vy děláte, kdybyste někam pospíchali, je 11, ty vole, v den, kde je volno, a vy tady děláte, kdyby zítra, ty vole, jste měl být v 9. Hodláš to dohrát? Tak je to demo. Čet, ty vole, proč máte horší dotazy, než do píči, ty vole, u toho Brunsli? To je jako fakt, jako já nevím, co děláte, jsme začali dobře, ty vole, co vám zase jebe? Co blázníte, vole? How do you synchronize the location on the map? Volno v sobotu, to bych chtěl, má většina lidí. Nem, no, jakoby. To ale vždycky, vole, to rozjedeme, všichni jsou tady, ty vole, humoristi a všechno tohle z toho, jakmile začnu odpovídat na otázky, tak ty vole, prostě každý se začne ptát na nejvíc obě z píčoviny. V tom demo jako asi je hodně crafting materiálu, což teďko nevyužiju, protože v demo asi není crafting, no. Co tady ještě bylo? Nahoře je objekt. Sasi knížka. Na prdel pozná středověk. Zoomery už nezajímají ani ženy Ever. Plastic Hearts. Plastic Heart je výborná skladba z Johna Wicka. Jako až vyjde plná verze. Já hraju většinu nových her, co vycházejí. Jestli je dohrávám nebo ne, záleží primárně na tom, jak mě baví, jak mi sednou na stream. Sorry, Vojtás, odkrvil se mi mozek. Understandable. Ale kurva. Dobré. Mám skill point, ale nebudu se úplně vracet. Ale počkej moment, můžeš hrát na piano. Final Fantasy Remake Part 2 jsem ještě nedohrál ten Rebirth. Are these boxes displayed on the wall storage devices? Sort of. They can only store up to 1 megabyte of data. Redwood. What a waste of resources. Nevím, čím tady ta typka mě nijak nevzrušuje, ale to je v pohodě, jakoby každý přijde na to, že je gay v jinačím věku. Nedá se vylíst někde tady nahoru? Protože mi přijde, že ve druhém patře ještě něco je. Aha, já jsem tady nechal píčovinu na stole. Když jsi na to přišel ty, když jsem poprvé viděl Michala. Advanced Polymeter. Crack is quite deep. It's going to be difficult to pass. Dá se dát ta hudba na hlas? Teďko je na hlas, už jsem ji zvyšoval. We'll have to go across, past the parking tower. Baldur's Gate 3 jsem nehrál off stream. To je jakoby super dlouhý. Já nemám rád ty tahové věci úplně. On řekl, že tento crack je deep, ty vole, no shit, vole, já se na něj dívám už 2 hodiny.
Ale ne, zase tenhle týpek, já už nemám healy. No, jen tak, tak. Já se nějak portit zpátky k bonfireu, nebo to pokaždý musíš doběhnout. Protože ta cesta zpátky k bonfireu většinou jako bývá docela komplikovaná se skákáním a stejně s tím vším. Jo, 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 jo! Kdo to je? To je pan Kundivádek. Z tvé zkrátka z druhé strany zas? Jo. Jo. Kenny, děkuji za 1000 korun, ty blázne. Fleshy. Nejsem tak prachatej a není to úplně 10 jde, ale za tu zábavu, co nám dáváš, si to zasloužíš. Díky. Bodycore, jo, takže to jedno ti permanentně zvýší ty možnost dělat ty silný útoky, druhý ti permanentně zvyšuje životy, když se ženeš 3. Fleshy, já ti děkuji za 100, hele, děkuji moc, jsi fakt štědrý. Děkuji ti. Jsem rád, že se tady bavíš. Určitě by tam mělo být víc zbraní jak jedna, pak ne? Supply camp. What's that? It's a depot set up by the airborne squad who came here before. Hmm. Looks like it's been abandoned for a long time. How come they set up a camp? Jako v plný řemeslen. Well, the supply camp also serves as an important base. To je starý telefon, bude muset přijít Johnny Silverhand a vysvětlit, jak se používá. Parking lot important. It could also mean that this place is very dangerous. Then I guess this place could be useful for us. Bears in Space mi nic neříká. To bylo 1K, Vojta sne 100. Flash poslal 100, Kenny poslal 1000. Supply camps mají více zařízení než regulární kempy. Můžeš tady mít opravou konzoli, vylepšit zbraně, zvyšit tam tumbler count a upgradenout exo páteř. Craftit nano oble... Oh shit, plus je tady fast travel. Aj, je to tady. Vypni tu hudbu. Šefe, hele, promiň, ale fakt už tady píšeš strašný hovna. Já jsem ti odpověděl na asi 8 tvojich otázek během 30 minut a ty furt píšeš další píčoviny. Sorry. Máš tady follow ode dneška, jsi jeden z těch týpečků, co přijdou poprvý na stream a reálně si tady diktujou víc než frajeři, co tady ty vole mají 8 let saba. Sorry bro. To jakoby... Tohle z toho takhle to nefunguje, promiň. Tu bych se tady posral ty vole, kdyby tady každý byl jak ty vole. Adam? Yeah. About yesterday. Tyve, jasně se jmenuje Adam, až to teď už mi to došlo, Eve a Adam, ale myslel jsem si, že Adam bude... Ten na Gindě. It's nothing really. Though I have used up almost all of the exospine materials that I collected over the years. Oh. It's all right. It now means we can help each other. We can track down the Alpha Nate. Díl si bude ta resting židle průhledná. Přesně jako to měla ta streamerka až do dneška. You can locate the Hall of Records. You'll have done more than enough. Listen, don't worry. I promise. Diktátoři v chatu. Záznam bude jasný. Ze včerejška jaký Cry of Fear. A na YouTube potom na Agrelovo stream šílenství do gameplaye. Fast travel přes telefon. Matrix reference. Opravovací konzole. Attack power enhancement. Jo, ty máš weapon core. OK, že větší damage. Super. Tumblr expansion nemám, gear socket taky ne. A mám skill points to pro. Survival, vyber skill, blink. Když je nemá, zkouší Fatal Attack, tak se teleportnuješ za frajera.
teleports behind you. Fatal útok je ten modrej nebo žlutej. Skill training. Jo, že si můžeš jít. Ještě než půjdeš ven, tak si to v simulaci vyzkoušíš. Blue blink to counter it, ok. Ok, to bylo na piču načasovaný. Ještě jednou. Ale jak mám portit za něj? Paprdel poznáš středověk. Dneska náročný den, jdu spát, přeji všem příjemnou noc zdar. Vidně to do prdele, neportí za něj. Píchá hezky. Zdarec hochu, jak bylo na otvíráku, příjemný večer přeji. Výborný. Už, teď, dobrý, perfektní timing. OK, to by šlo. Exit the training. Potřebuji, fakt musí být předtím, než tě trefí. Perfect, Perry. Ujde se, jak máš pocit ze hry, zatím je to dobrý, nebo je to bait na hot female postavu? Obojí. Děkuju Nikola za 2 killchá, ale dneska to bylo super v tom Smarty, reálně, fakt jako 4 hodiny, 5 hodin jsem tam byl a paráda, všichni lidi byli super. Šlo to krásně, s Michalem to bylo dobré, takže užil jsem si to. Přišlo fakt hodně lidí, fakt jako non-stop 4 lidi. Nazdar, koukal jsem, non-stop, že ty vole, ne 4 lidi, ale non-stop 4 hodiny, jako chodili lidi. Okay. Po perfektním doji podrž ještě tohle. Takže uděláš dodge a pak na to začaržuješ tímhle, ne tímhle. Alright, alright, alright. A ještě něco jsem minul. Tady už jsem chilloval, skilly, ještě jsem si nepověděl, jestli není něco v shopu novýho. Nah, není. Děkuju, pane, seš bronz za 15, snížíte lidí ze 40, čus. Jo, puny dorazil, no. Píči, nemůžu se bude říct zkratky. Look. Shit. Shit. Prosi, okamžitě nabil meč, on si myslí, že je z Elden Ringu. Adam, get back. Tak tohle je v píči. Abaddon. Teleportuj se za tebe. Mrde. Kurva. Dobré. Pokračuj. Nebude mít druhou fázi, že ne? To co bylo? Jo, jasně, že jo. Ty mrtko! Dobrý úder. Jdu za tebe. Ale no tak. Co to má za údery? Tohle to není fér. Ne.
Tak, pojď. Do piče. Není čas na trouk. Pojď si, ano, pořádný split! Jo, že rovnou do traileru se přepínáme. To se má za mikindu. Včera jsem měl mít rande se slečnou, ale po hodině čekání stejně nepřišla. Máš střelnou zbraň? Tak jsem alespoň tady a děkuji ti za příjemně strávený večer. I vám čedě a gro. Something serious seems to have happened. I have to return to Zion. To si jak slajduje. Oh my goodness. It's full of plants. To jsou Tony Hawk levely. A bird? Tohle z toho týpečka jsem teď porazil a dával jsem ho takhle dobře. No, tak 25. se uvidíme. Teda, počkej, ty vole, nejsem v New Yorku, moment. Ne, to už budu doma. Takže to můžem hrát. Celebrate, základní hra, pre-order cosmetics a tady jsou ještě extra skiny. Ano, chci Digital Deluxe 2200, vypadám, že kradu. Kde jsou ty kostýmy? Tohle z toho je, ok. Kde jsou ty kostýmy? Kde je vidíš? Boss challenge byla odemknutá. Aj, no tak to nehraju, bro. A nejsou tam ještě ty? Nejsou tam nějaké extra kostýmy v té boss challenge? Kožený kalhoty a underbooba. Super, chat. Přesně to, co jsem potřeboval. Moc hezký. Ten jsem boss bude určitě dost horší. Skvělý. Stalker, proč se prostě jmenuje Stalker? Hlavně ty nevíš, jaký máš ability. Ty máš nějaký nový skilly, máš víc potek, máš nějaký granáty. Takže jsem měl dočnout za něj. What? To je kundovina. Kaž co dělá tohle? Shield Breaker!
Oj, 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 oj! Burec si myslel, že mě přefikne. Co tam ještě mám? Ještě mám nějaký nový úder. Tamhle je novej. Na Slovensku najdeš na každém rohu minimálně tři takéto ženy, jako je hlavná postava v této hře. Kep. Co? Ne! Ty, že se nedá dodžovat, nebo to jenom neumíš? Perry mu, Perry dává do piči postče na rozdíl od dodže. Skymane, díky za stovečku, děkuju ti. Tomáš, díky za roční, děkuju ti. Okej, dobře, ale chci se podívat ještě na další ty. Chci se podívat ještě na další kostýmy. Jo, tady už je Beta Charger Gear. Racer High. To je ten klasik. Druhá možnost Planet Diving Suitu. To bude vypadat jak Bayonetta. A Wasteland Adventurer. Ta prdel pozná středověk. Upornou budí tě stálo, splna hrdla si jen tak málo. Ty cikáně, what? Makalo, poledne v tom okamžení, táta přijde z čorkoty a mě hasně u OnlyFans. To je ten nejlepší. Tebe, ty zlobo, ty. Ta prdel pozná středověk. Nehoň, hle Vojta a Fligan, nehoň toho kohouta, než hajset, Vojtas i Fligun Bou, Bác, Kohout, Číká, Vodas... Může mít i brejle? Nevím, sám jsou brejle, nedíval jsem se. Ty na tebe, nezvedníku, a délici zavolám. Kamo, já nevím, jakoby, ten dodge, ty vole, nevím, proč nefunguje. Pojď si pro ní, já to mrdám. Pojď, vem si ho zlostníka a hle, přibrez do světnice, když to bjaska proniká, malá, hnědá, oči divé, pod plachetkou osoba, oba ručce, hnáty křivé, hlas a déli podoba. Tohle to nešlo, to jen byl žlutej, to nejde držovat. Jo, mám i tu střelnou zbraň, no. Okej. Okay. A máš omezený počet nábojů. A tady už to je rytmický, to parírování, jak kdyby si hrál Sekiro. Pojď, pojď! Krásný! Co za to stálo? Můj poslední heal, GG. Máš ještě bonusový úder totiž na tomhle kombu, já jsem ho předtím nepoužíval. Tak ale kurva! Bro! Nie! Já to trounul. Ty když uděláš ten červený dodge, tak předtím to bylo na trouhelníku, ale teďko mi přijde, že to je na něčem jinačím, ale to je píčovina, protože jste měl mít jako akorát přidaný další inputy. A to byl dobrý ranč, já myslím, že ho dám a pak jdem na Cry of Fear. Jo, ty to musíš podržet delší dobu, ona se nám portne. Tohle to jde jenom dočnout. Thank you.
To je v píči. Když dá fialovej, tak musíš dát counter, je tam na to manuál. Aha. Já jsem teďko byl moc greedy, já jsem šel brutálně do něj místo tohoto. Já jsem šel moc do něj a zapomněl jsem se healovat. Jsem chtěl dát co největší damage přes ty komba. We go again! Tak ale píčovina. Pojď si. Takže tohle musíš dát pery, když je fialovej. Já mám docela dost healů. Víče, ale tak kurva, můžeš to rolnout, ženská. Get fucked. Jsi to už jenom beta skilly, ona je alfa, ty jsi prostě v této beta, nic s tím neuděláš. Nice, teď mi to vyšlo krásně. No, ta sedla. Mně přijde, že mu teď ale beru míň a já nevím proč. Nedostává takovou bídu, že mi nejde udělat tak dlouhý to kombo. Kurva, když se tohle roluje. To je v píči, to by musí to. Fialový musíš dožnout dozadu, modrý dopředu. No tak, tak to není pery. Modrý je dopředu. Modrý je dopředu. Fialový roluješ dozadu, když ti zasvítí meč. Another one. A vůbec nevím, jak se dělá to, že při tom jednom úderu dopředu, tak udělá víc těch útoků. Utajíle z toho. A ona stačí mačka, ale ona to tam nějak nasází. Takže dozadu, teď jsem to neudělal. Ale příště už to určitě dropnu. O? Zmrde ještě chvíli a zapínám performance mod. Tohle jaký nevím, co mám dělat. Kde to je žlutý, to by mělo se jenom rolovat, ale rolovat do něj to nejde. Tohle jde za něj, to tam mám. A toho fialovýho by to mělo být stejný, ale dozadu. Drobné za hodiny zábavy. Fialový je dopředu, červený dozadu a modrý nejde. Fialový je dopředu, červený dozadu, modrý nejde. To je blbost, ne? Co zas udělal? Weak spot! Má weak spot! Jooo, kež by mě nějaké akle osedlala.
Krásně. Krásně. Krásně, ono to jde podržet. Ty ability se krásně kombinují dohromady. Ty při tomu úskoku, pak ještě můžeš natáhnout ten rudy. Yes! Jsem rád, že tohle hry dostávají recognition. Damn! Bro dostal fucked up, čet můžu dostat nějaký dvojitý B! Fantastic finish. Hail to the king, baby. Porazil jsi bose, můžeš challengenout toho bose nebo se vrátit do main menu. Main menu, tak jsme udělali všechen content. Udělali jsme všechen content, co je v demo, dobrý ty vole. Hej, jako do píči, to nejpadá vůbec špatně, upřímně. Těším se na to. Chat, jak vás bavilo demo? Mimo, ok, chat, ale jakoby hodnoťme to jako celek, nejenom ty obrovský naleštěný půlky, ok? Chat, nehodnoťte to jenom dle prostě postavy. No přišlo dobré. Gameplayové to vypadá tady z toho bosse, že to tam půjde krásně kombinovat. Že to bude krásně kombinovat, to prostředí akorát, aby nebylo potom trošičku stereotypní, ale upgradey tam jsou. Movementy tam jsou, kostýmy tam jsou. Možná jako trošku padají potom ty, na tenhle balance mod trošku padají FPSka při některých fightech, když je tam víc jako efektů. Ta prdel pozná středověk. Take prikladám svě disco. Ale reálně je super, že ta hra opravdu má nějaký gameplay, který je příjemný, má to dobrý soundtrack, má to zatím jako teda příjemný bose. Že to není fakt jenom jako coomerbait, no. Že to není jenom coomerbait. Ale že se pod tím jako schovává kvalitní hra, kde se ty devs ještě udělali, rozhodli fikaně udělat schválně takovouhle hlavní postavu.